Anea Black je sprchová zástěna v černém matném provedení. Jedná se o jednokřídlé dveře s pevnou stěnou v rovině a boční stěnu. Standardní výška výrobku je 2000 mm a zde vystavené provedení je 900 na 900 mm. Navíc máme jak standardní rozměry, tak i možnost atypických šířek. Při objednávce dveří je nutno určit stranu označením G nebo D. V tomto případě se jedná o levé provedení označením G. Při montáži dveří do Niky je nutno objednat nástěnný profil s magnetickým těsněním V.ane.06. Stabilita této zástěny je standardně zajištěna rohovými spěrami. Alternativou je vodorovná stabilizační spěra, která fixuje jak pevný díl, tak boční stěnu. Kotvení na zeď je pomocí nástěnných vyrovnávacích profilů, které mají vysokou přestavnost a eliminují nerovnosti stěn. Panty mají zdvihový mechanismus a umožňují otvírání dveří pouze ven a z vnitřní strany jsou zapuštěny do skla pro snadnou údržbu a čištění. Sklo je 6 mm čiré, bezpečnostní, s povrchovou úpravou akvaperle. Těsnost je zajištěna pomocí svislého a vodorovného těsnění a jako volitelné příslušenství doporučujeme přiobjednat 5 mm prahovou lištu, která je také v černém matném provedení.